Pedagogickou fakultu v Ústí nad Labem jsem si vybrala hned z několika důvodů. Jedním z nich je, že já sama pocházím z Ústí nad Labem. Dalším důvodem je také to, že jsem slyšela jen samé kladné ohlasy na tuto fakultu. A posledním důvodem bych řekla i to, že mí rodiče sami studovali tady na vysoké škole v Ústí nad Labem. Už jsem tady jak doma. Jsem tady na kolejích, mám tady většinu přátel a nejspíš tady budu i zůstávat, takže za mě tak 7 z 10. Já sama osobně hodnotím Ústí nad Labem velice kladně. Je to asi z důvodu, že sama pocházím z Ústí nad Labem a v případě, že odcestuju do zahraničí, se sem ráda vracím. Učitelem na prvním stupni se chci stát proto, abych dětem ukázal a otevřel dveře do dalšího vzdělání a chci, aby je to bavilo. Učitel by měl umět všechno, měl by mít všeobecné znalosti, tak já nemůžu říct, který předmět by byl můj nejoblíbenější. V každém předmětu jsem si něco našla, ať je to matematika, pedagogika, psychologie, čeština či různé výchovy. Nejvíc mě na katedře zajímají předměty tělesné výchovy a didaktiky hudební výchovy. Studium na katedře je velice přínosné, jelikož připraví budoucí učitele do profese. Součástí studia je také několik pedagogických praxí, což je také obrovským plusem. Myslím si, že naše katedra nás dokáže připravit k budoucímu učitelskému povolání. Rozhodně chci v budoucnu učit. Moc se těším, až budu žáky motivovat a učit je novým věcem. Chtěl bych se specializovat na první až třetí třídy. Dále se těším na to, až budu moci v rámci svého pedagogického působení využít své kreativity, která je v rámci učitelské profese velice důležitá. Celkově máme dobrý kolektiv ve třídě. Studují u nás převážně holky, ale myslím si, že by nebylo na škodu, kdyby se do studia zapojilo i více kluků. Holky jsou v pohodě, všichni si spolu rozumíme, pomáháme si u zkoušek, pomáháme si při přípravě na zkoušky, takže jako za jedničku musím říct. Atmosféru u nás na katedře hodnotím velice pozitivně. Za sebe tedy můžu říci, že se tam cítím jako doma. Uchazeč by měl mít kladný vztah ke všem výchovám a měl by umět základy matematiky a českého jazyka. Myslím si, že pedagogická fakulta výborně připraví budoucí učitele do profese. Studentský život pro studenty je tu pestrý, je tu plno akcí, ať už od studentské unie, nebo od CAJKu, od klubu, nebo od kolejní rady. Ale mohlo by jich být víc a nemuseli by to být jenom párty. To bych tam neměl říkat.